nenakrajte si talent v kuchyni. Moje babička vždycky říkala, že parek, když nenakrajíte v lese, tak není dobrý. Toto je takzvaná ešus polevka a já vám nyní dneska v prvním díle ukážu, jak se dělá ešus polevka v divočině. Musíte mít asistenta, který kameruje, to jinak byste to nemohli natočit. Všechno se to dělá na prkínku. Nejspíš na něm byl bohemit na tom prkínku, ale to nevadí. To bude dobré s bohemitem. To vám dodá kuraž. Nůž není lepší než tenhle. A pokud chcete najemno sekat, tak jediné tenhle. Můžete s tím jak zabít zvíře, tak i naporsovat. Kdyby vás někdo štval, tak ho můžete i zabít s tím nožem. Není problém. Není problém nic. Panečky si nakrajíme na kostičky. Takové centimetr asi. Ale ne rybářský centimetr, bo rybár jak chytí rybu, tak chytí, tak je velká a on tak ukazuje ruce, že je velká. Tak centimetr. Radši to všecko si to nakreslete na ten parek, vemte si pravítko, narysujte si tam centimetrové čtverečky a podle toho to udělejte. Parešky máme nakrajené, rozpalili jsme si oheň a budeme tady opekat. Já vám záměrně neukazoval, jak rozpalit oheň, bo vy být moc chytí potom. Vy musíte na to sami, jak rozpalit oheň, chápete mě? Vyčekat na blesk třeba i já na strom a na stromu to robit a dotáhnout jsem od blesku, ale já vám to nemůžu ukázat, jak robit oheň. Tak budete míchat. Dokud nebudou tak dozlatovat ty parešky, a to je blbost, bo parešky nemůžou být dozlatovat, takže tak jak znáte za vhodné, tak budete míchat. A mícháte a mícháte. A jak u toho neskapete, tak mícháte dál. Moje babička vždycky říkala, že ty parky musí být černá. Ale ona už byla slepá, víte, ona viděla všechno černě. A i své manželství viděla černě, ale to tady nepatří. A musíte se u toho smát jak blbci, bo jak se u toho nebudete smát, tak nebudete mít radost, bo to je taková debilní práce. Vypaluje se mi to tu, komaři mě štipou, hlad mám, ale baví mě to tu, bo se směju. Kdybych se nesmál, tak mě to bavit nebude. No muchu tam nechci, ale může tam být ukaz. Nemůžu chytit. Máme tu cibuli. To nejdůležitější na té polivce je cibule, bo jak tam cibule nebude, to jak kdybyste pili horkou vodu. To je úplně na nic. Cibuli musíte mít pestovanou jedině z Kauflandu na skelné vatě. Jak není pestovaná na skelné vatě, tak to stojí za houby. Cibuli si nakrajíme. Já už tady mám nakrajenou cibuli, bo kdybyste měli se dívat na to, jak tady krajím cibuli, celou tu všechnu, tak byste to vypli ten pořád. A to my neseme. To vyhodíme, tam nepotřebujeme. Cibuli musíme až vláma nakrajet, bo to na skelné vatě vypestované to nenakrajíte jinak. Tak si budu aj prasata pěstovat na skelné vatě. Cibuli nakrajíme na půl. Kolečka, teda půl měsíčku, omlouvám se. Já neměl z geometrie jedničku a tyku. Tak, a jelikož máme malý ešus, že velcí chlapi si neumí koupit velký ešus, malo jí, mají strach, že budou mít břiško, tak musíme jak dýlí naci, jak by řekli čestí cigáni,
koskovat tu cibuli na půl. To není normální, to není normální, to se tu děje. A my to nebudeme koskovat, to jsme chytřejší. My to usmažíme a pak to napulíme. Babiška vždycky říkala, jak má, jak si chlap koupí malý Asus, tak je všechno jasné, tak si ho neber, bo to nebude jenom u Asusu, to neskončí. To budou jiné věci, menší než Asus. To je asi tak vše zatím ode mě, s cibule. Zatím. Všechno jsme smíchali dohromady a ten bordel, co tu vidíte kolem, jsme smíchali, že? Nějak to nejde. Tak ho teď vytahuji. Musí tam být hlavně olej z čínské polívky. Bo jak tam nebude ten olej, tak to je na houpy. A z houbové polívky ještě, když už jsme u těch houb. Ten olej tam musíte navalit a pak to bude mít dobrou chuť. Pak tam taky musí jít šíli, ale pořádně. A když budete kakat, tak vám musí hořet prdel. Jak vám nebude hořet, tak to nebýt dobrá polívka. Také sůl tam nesmí chybět, samozřejmě tak přiměřené. Malem jsem to vysypal, vidíte? Tak ne až tak přiměřené ze soli. No a ještě tam musí být glutamat sodný. Ten nesmí chybět žádné kuchyni. To hlavní přísada do každého jídla. Vy zapamatovat si to, glutamat sodný, hlavní přísada do jídla. Do každého, a i když budete dělat babovku, a i když budete dělat desert, tam musí být glutamat sodný, ve kterém je mrkev a majoránka. Za každou cenu to musí být všude. No a tak teda jsme to dali vařit. Dali jsme tam to šíli, všechno jsme to smíchali. Nedá se to žrát, ale jak to bude teplé, tak vám to vadit nebude, že se to nebude dát žrát, bo to neucítíte, bo to tak palí, že to neucítíte tu chuť hnusnou. Tak to bude chutnat. No tak si to uvaříme a pak uvidíme, jak to bude chutnat. Fuj, to se nedá žrát, ale až to bude horké, tak to bude, tak se to bude žrát. Vidíte? To je ta polívka, co se nedá žrát. Řeknete nám tomu neto? Nudle u nosu nám. Odopad z nosu. Ale ubila razantné, nedá. Dobrá polívka. Děkuji. Polívka, která vypalí červy. Ani ruská vodka není taká ostrá.